Dámy a pánové, naším dalším hostem je Alena Zárybnická. Já myslím, že vás nemusím nikomu představovat, ale jméno jsem představil, ale já sám mám nutkání, když vás vidím, se zeptat, počkej, já chci slyšet, jak bude. A chcete? No, jak to vypadá? Hezky? Jo. Teď to bylo hnusný, jak byly ty sněžný dny takový. A budou zase příští týden. A proč mi to říkáte tak radostně? Jako? Protože já to mám ráda a moc oceňuju tu dekoraci, která je za mnou. Já jsem se všimla až dneska, že kombinujete Prahu a Krkonoše. Zasněžený Krkonoše, děkuju moc krát. Nemáte začvit. Máte ráda, když takhle nasněží, jo? Mm-hmm. Já to mám rád jako v listopadu, když poprvé nasněží, jo, v prosinci, ale jako v březnu nemusí sněžit už. Ale může. No může, ono sněžívá i v květnu někdy, že jo? To je otřesný. Ale co říkáte tomu, všimla jste si, lidi často nadávají na tu předpověď počasí, i když já myslím, že ona se hodně zlepšila za posledních 50 let. Ale oni nadávají, že jakmile to je trochu jinak, tak říkají, a to říkali, že bude 22. Ale ta, myslím, ta 24-hodinová už je dost přesná, ne? Ani ta není vždycky úplně přesná, ne. Ale já děkuju za to, že jste zvolil ten interval těch 50 let, to já už vlastně pamatuju. No, já taky. V meteorologii. Jsou první sluníčka, co jsem vnímal. Já. Ale je tady pravda, má. Že děkuju, že jsme se zlepšili, děkuju za vodu a já tedy jenom, kdyby nějaká ta předpověď nevyšla úplně přesně, tak tady je i pár návodů na to, jak si s počasím poradit, když se vydáte někam na výlet. Dobře, děkuju moc, já koukám, že všechno je na kole, jo? Dá se i pěšky. No to probereme hned potom, ale tohle to bych ještě chtěl vědět, protože podívejte, já se na to, jak je venku, dívám ráno na mobilu. A? No vždycky se ještě v posteli podívám, kolik je venku. Já. A ještě mu dám aktualizaci, protože on tam může mít něco z noci. A hlavně, když má málo stupňů, tak furt aktualizuju a ono to nestoupá, že jo? V okno. V okno hned potom, to ověřuju. Protože jdu k oknu a říkám, tak ono je 6 a přitom to vypadá, že je 8. Víš, jako to srovnávám. Pak je druhá věc, že někdy mně přijde z ničeho nic, že během půl hodiny začne pršet. Mně píše Google. Jo. A není tomu tak? No, někdy jo, někdy ne a vždycky mě to rozruší, že mi jako přijde ta zpráva, že bude taková změna a pak jsou ty upozornění na ty vichřice. Čím dál tím víc, že? No, deště. Pak máme taky biometeorologickou předpověď, jestli vám to občas nedělá dobře, tak... No to vím, ale to já to do dneška neznám, jak to je. Oni píšou stupeň zátěže. Já nevím, jakou zátěž, jako? Zátěž počasím. No, ale jako jakou? Jako mě zatěžuje velká zima, velký vedro, no? V pořádku, to jsou úplně dva základní parametry, které se počítají. Pak ještě přechod fronty vás. Přechod fronty, jo. Už jenom přechod vás, třeba ještě přechod fronty. No to já myslím, že jsem přešel už. Já ještě úplně ne. Ale přechod fronty mě taky zatíží, jako, ale co mě zatíží, jako? Změna tlaku. Změna tlaku, jo. A teď? Prosím. A teď tlak, dobrý? Teď? Já nevím. Jako, jaký mám tlak teď, jak to mám vědět? Jako, že bych si ho měřil hodinkama? No to nedělám, ne. Já nejsem krokoměr, tyhle ty lidi, co se večer objímají dneska 8 000 a Jardo, gratuluju. A stává se vám to, pardon, co? Že se ptám, že někdy 8 000? Já to vůbec nepočítám. Kdyby náhodou. Zaprvé se to pamatuju z hlavy, protože jich není tolik. Ale... No tak já vím, kolik je to do kuchyně a zpátky, jak to vynásobím. No. Tak to dneska jste přes limit. To posčítám, že jo. Ale ne, já to nechci, to, a on mě furt nabízí ten mobil, že mi udělá zdravotní, ten software zdravotní, že mi bude hlídač. A já to jako považuji za něco, co mě hrozně zatíží, protože to pak začnu sledovat, že jo. A nemotivuje vás to? K čemu? K většímu počtu kroků. Nebo podívejte. Možná k přestěhování blíž k té nemocnici? Ne,
všichni, já mám řadu známých, kteří byli o něco starší než já, aktivně sportovali, ve směs jsou mrtví všichni. Ale opravdu zemřeli dva ve sportu, při sportu, při tenise, u sítě jeden, druhý od základní čáry. A prostě ten organismus si stárne, to jako můžete dělat, co chcete, že jo. On prostě vidím. Odchází, no. A to je jako, když máte na autě světý gumy, můžete si hrát na to, že jsou výborný, no ale smekají se, no. Jako v zatáčkách to není. No tak já to přijímám, no tak to tak je, tak čas jde a já jdu s ním, no. A nebudu si rád, budu dělat kroky a cvičit a žrát mrkev a zůstanu mladý. No, pak mě najdou mrtvý a z toho mrkvý hubě. Koukal jsem, vy jste lítala s větroněma ráda, že jo? Moc ráda a moc dlouho. Jo, tak to já bych nemohl, no. Proč ne? Už se tam asi bál, jako. No je to takový, jako, mě uklidňuje, že to může přistát kdekoliv, jo. Že to není na motor. No ale pak, když je krize, hledat rychle místo. Jsou místa, kde se prostě přistát nedá a tím se je dobré a priori vyhnout, aby se tam člověk nepotkal, ale s tou zeměkoulí je fakt, že právě létání na větroních je úplně nejbližší způsob, jak poznat tu atmosféru. No to jo, tam je ticho, že jo. Ticho, šustí to, jakmile je ticho, jo. Tak je ten moment, kdy už jako dochází k tomu, že ten větroň padá, protože ten zvuk... Čili to ticho není nikdy dlouho, jako... Užijete si ho jen těch pár vteřin, než ta gravitace zvítězí, ale ta možnost vyzkoušet si, že všechny ty diferenciální rovnice a integrály fungují a že opravdu něco, co se v teoretické meteorologii počítá... To se vám na tom zdálo hezky, že jste si mohla ověřit, že ty diferenciály a rovnice fungují. Že se to... No tak proto mě to nezajímá vlastně. Já si myslím, že jenom proto, že jste to nevyzkoušel. Ne, tak já na to koukal mockrát, ono to působí vábně, jako. I to, elegantně, a ledně. I to, že to není závislý na tom technickém motoru a všem. Právě, není tam ten motor, který se může porouchat okamžiku nějak. Ale stejně, zase pak mám malou vejšku a tady rybník nebo co a co s tím? Stádokráv. Stádokráv, no. Na Šumavě. A to bych je rozehnal, ne, tím? Nebo že bych začal řvát z okýnka? Není úplně slyšet, tak úplně nereagujou, ale když se člověk nějak trfí, můj konkrétní případ, tak jakože to vyjde, tak pak ale chtějí přijít a podívat se. No. Podívat se, to by mě tak nevadilo. Chtějí komunikovat, je tam o jednu navíc, tak přijdou tak už řeči. Ale... Ale vy jste vůbec hodně tak sportovně založená, že jo? Vůbec ne. Ne? Já myslím, že jo, tak ta cyklistika, letadla, teda... No, tam se právě sedí. To je obrovská výhoda toho to sportu. Pravda, ale... Proto můj tatínek, který moc dobře věděl, že na tom nejsem dobře fyzicky, že ze mě nikdy neudělá dobrého sportovce, nic nenamítal proti tomu, když jsem ho poprosila v 15 letech nebo ve 14 letech, abych mohla začít lítat na větroních. Jo. Říkal, že je to v pořádku. Pak ještě taky říkal, že mě naučí trochu jezdit na kole a trochu lyžovat a že bych si s tím měla vystačit. No, ale vy, počkejte, lyže to děláte, ale vy děláte takový nějaký speciální lyžování, že jo? Ski alpy. Cože? Ski alping. Tak to je... Ono to asi úplně není tak speciální. Ono je to obrovská radost, že se dostanete do míst, kam nevede žádná lanovka, že se vlastně jakoby vracíte ke kořenům, protože když budeme vzpomínat na to, jak vlastně lyžování začalo, tak si lepili na spodní skluznici tulení kůži, proto aby mohli stoupat nahoru. Ale asi budeme mít, to je ono, jo. Jo, s kolegou Jirkou Helclem jsme točili cyklus pro Českou televizi. Právě no tak vy si lepíte taky tuhletu? Už to není z tuleně, už je to trochu z ovce a trochu syntetika. A tam teďko, jak byl ten velký oranžový vak, to bylo co? To byl lavinový batoh. Kdy... To je lavinový batoh, tohle, jo? Ano, to je lavinový batoh, to je... Proti lavinám? No... Že úplně... najdou ten batoh a vědí, kde jste zhruba zahynul. Tohle bylo zárybnický, takže letěla tudy někde. Ne. To je vlastně hodně jednoduchý způsob, když si dáte do misky malý oříšky, velký ořechy a ano. Zatřesete tou miskou, tak na vrchu zůstanou ty velký. Jo. A na podobném principu vlastně funguje je i ten tohle. Batoh. Vy zvětšíte svůj objem,
No. Máte pořád stejnou hmotnost. Aha. Čím jste řidčí, čímž pádem se udržíte na povrchu. Když se umyví hlavina, já jsem velmi řídkej. Ale... Ale... Takže... Vlastně je to taková pomůcka na záchranu při případné lavině. Pracující na principu selektivní segregace. To je selektivní segregace? Opravdu? To zní hrůzo strašně, selektivní segregace. Ty voříšky. Ne, to zní jako něco rasistického, selektivní segregace. Právě jsem se bála to použít, proto když jsem to začala vysvětlovat, no. Tak jsem začala u těch voříšků, to mi přijde jo, takhle. Méně konfliktní. Jo, ale selektivní segregace, opravdu. A vy znáte spoustu takových věcí, to je pozoruhodný, že jo? Nebo že tak dobře to umíte všechno definovat na základě té fyziky? Já ji mám moc ráda, fyzika je kouzelná a jo. Odpověď na otázku proč a co no. Jak funguje, mě fakt baví, ale ne vždycky najdeme, že? No ale tak vy máte dost hlubokou tu vědomost o té fyzice. Jako. To se vám zdá. No nezná, no tak určitě hlubší než já, což není tak těžký, to je pravda. Nechtěla jsem říkat jednoboký mezi slepým a králem, to bych si nedovolila. No a dostala jste to ze sebe, že? Nakonec jste se překonala, no. Nechtěla, ale nakonec to ze sebe Pardon. Paní Zárybnická dostala. Ona je taková pravdomluvná, no. No a ještě mě řekněte, tak vy děláte to počasí strašně dlouho, že? Děkuju, ano. Máte za to slepýho. A... Ne, ale to se změnilo nějak. Jako pro vás ta práce? Rozhodně. Z hlediska televize? Rozhodně. No, trvá to déle v maskérně. Tak je to častěji? Tak je to častěji, že jo? Je to častěji a v podstatě nezměnilo se to, že my jsme zodpovědní za to, co říkáme a jak to říkáme. My vlastně v rámci přípravy relace jsme nejenom meteorologem, ale i dramaturgem, částečně grafikem, a vlastně nakonec ve výsledku krátký čas své pracovní doby trávíme tím, že vysíláme. No jo, to je pravda, pak je to zcucnutý do tohoto. A vy třeba, když víte, že druhý den vysíláte, tak už se díváte na počasí den předtím? Já se asi vlastně na počasí dívám skoro pořád. No, každý máme nějakou deformaci. A vy, když máte volno, tak jste na horách takhle? Uh-huh. Opravdu? S takovýmhle výhledem. Jo, to je tak rád. Já vždycky tyhle lidi obdivu, proč mají tak rádi, jako hory chápu a sníh třeba. Týden, už stačí. Jenom proto, že žádná sněhová vločka, která spadla kdy v historii geologické naší země, není stejná. Tak to můžete... No a že bych se tímhle dojímal, jako... Ustát po pás ve sněhu a říkat úplně... Vy jste úplně nové vlož. Alena Zárybnická!